Čus se zašel videjka a dneska tady další videjko z Minecraftu zase s Martinem. Ahoj. A dneska tu máme jednu takovou hororovou mapu, která se jmenuje Scariest Map of the World, nebo něco takhle. Je to na Bedrocku a trošku si říkám, že jako jestli to bude scary, nebo jestli to bude spíše jako nějaká blbost, no uvidíme. Já jsem na to zvědavý, ale už tady hned na začátek je nějaký warning, aby jsme teda jako si to jako rozmyslej opravdu jako, ale uvidíme, jestli to jako bude opravdu za to stát, no. Jsem na to zvědavý. Přesně tak. Jdeme se to vrhnout, lidi, doufám, že se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, jestli si to budete chtít další zase nějakou hororovku, tak určitě to napište do komentů a v Českech to ukám nic není a jdeme se do toho pořádně brnout, dáme to tady. Dobře. Prej, že jako se nás to teďkom dáčko ptal, jako jestli jsme si opravdu jistí, jestli chceme jít dolů. Co, Martin, chceš tam jinu, ne? Já vím, že se nemusím ptát, Martin nechce, já vím, ale jdeme na to. Pěkný. Aha. To jsem nečekal. Pěkný. Dobře, Martin umřel na začátek. Počkej, co? Dobrý. Dobře. Jako je hustý už jenom to, že to je jako takhle nadabovaný, to je jako, to se mi líbí. To je hodně dobrý dialog. Nicméně, my si tady můžeme vzít nějaký wooden sword, takže... Přesně tak. Prostě klacek. Jeden. A on nám teda jako říkal, jakože, jako jak jsme se tady sakra dostali, no a máme tady prostě jít do tohohle prej, do tohohle normálního módu, protože ostatní jsou teda evidentně asi zatím zamčený, musíme nejdřív sebrat 10 coinů. Jdeme se to vrnout. Bude to zajímavý. Tam a... se to za náma otevřelo. Jo, tam se to otevřelo, takže podle mě musíme tam. Yes. Tak jdeme tam dovnitř. Oh, kámo, to docela... Jo. Docela temný to tady je teda. Jo. Už tady zase někdo... Kámo! Kde jsem se lekne, že jako. Jo. Ty oči? Ty jsou docela hodně scary. Kámo, ne, ty hlasy jsou hnusný. Ne, asi. OK, tak asi jdem dál. Asi tak. Já jako reálně jako nevím jenom, co tady budeme dělat, jestli by to mělo být asi nějaký příběh. Kámo, tam je další asi ta zruda. I vypadá to tak. Chceš tam jít nebo ne? Asi. Aha. Ahoj kamaráde. Ahoj kámo. O, tak to je hnusný jak svej. To co to dělá za zvuky? Tak to radši běžím. Kámo, počkej, pojď zpátky, tady, tudy, ano. Ne, tam nemůžem. Ne. Nemá. Mám mě, skoro. Kámo, to jsou zvuky hnusný, co to je? Co to? Dobře, takže máme tady nějakou příšeru, která nás nahání, dobře. Já myslím, že bychom se měli vrátit tam zpátky, kde ona jako započala ten hot na nás a že tady něco asi jako bude, protože tady furt neustále něco lítá, jo. Jo, hele, tady to můžeš... Nic? Co je tohle? Našel si starý coin. Ztratili jste ho. Lez dovnitř, pojď. Dobrý. Ty krása, OK. Pozor, voláv se to prej snaží zničit, takže máme asi odsud jako zmiznout, nebo nevím. Asi něco najít a pomocí toho otevřít. Počkej. Česky jsou tady. V Českách nic není. Hele, lever. Mám. No, jo, nice. Kde ho jsem? Tady nahoře a na iron block. Tak tady. OK. Jdeme. Kámo, to je pěkně hnusný. Je, kamarádi. To si děláš srandu. jakože že zombíci, který prostě lezou po zemi, jako to ne. Ne, je krása. A to je topka, co se dělá. Ježíš. O, už zase. Dojzu. Co to je? Co to proboha? Kde to jsme? Jsme ve vodě. Proč jsme ve vodě? Nahoru. Jako... Možná v těch? Jaký kabiny? Já taky nevím. Počkej, dej... Možná... Kámo, pojď za mnou. Jo, hej, už jsem venku. Jo, vidím. Počkej, tam je coin. Jo, vemo. Jako, nevím, teda Martin, nechci říkat, ale na to, že jako tady sbíráš coiny, mi jako připomíná, že asi Martin to si to chce zahrát znova na těžší obtížnost. Ne. Jenom jsem completionist. Jo, to chápu zase. OK, hele, dostali jsme se teda nahoru. Víš co, radši dělám ty věci na okolo, než hraju actually tu hru. Chápu. Jinak, jo, a jsme ale... tady zpátky? No. Jo, a tady možná v těch skřínkách něco bude. Protože tam něco vyskočí. Já si myslím, že tam asi nic nebude. My jsme se kámo, ne, tady jsme předtím byli. Takže podle mě máme jít někam jinam, protože je v nějakých kabinách. Jo, tady můžeme, počkej, hele, tady. Protože budeme muset jít tady tudy nahoru a tady je nějaký most, vidíš to? Jo, tam ty kabiny. Jasný. Aha. Já schválně půjdu tamhle do tý jedný, protože tam bude vpravo nahoře. A uvidíme. Počkej, jestli mi co najdu vůbec. Jestli vůbec tam budu moci jít tady tudy. Dobrý? Jo. Tak schválně. Jde docela jako hnusný zvuk, když otevřeš ty dveře, jako abych se přiznal. Tak. Ha! Shield, kámo! Hele, mám shield. Ale ne, já můžu si ho takhle, přehodil jsem si ho tam. Ale nic jiného tady není. Pěkný. Nech. Tak nic, tak jdeme do nějaký další kabiny. Ta bude něco dalšího. No, to bude někde jinde. Bude tady nahoře? Ne, tam je hoře není. Dobře, dobře. Klasika. Ale tady je nějaká. Já a parkour, že? Proč je to tady tak temný? Taky nevím. Hele, jde leather tunika, tak to si vem ty, já mám už ten štít teďko. Tak. Mám takový den, že možná s tím monstrem budeme ve finále třeba bojovat. Je to možný. Jako, že tady sbíráme právě jako věci na ten souboj možná, nevím. Je to fakt možný, že nic sbíráme na to. Já přemýšlím, kde je ta poslední. Tady vidím další. Jo. Našel si starý coin. Hele, tady jsou bodky, pojď. Jo. Já jsem tady přišel na tu druhou stranu, ale vypadá to, že tady asi evidentně u mě nic nebude. Že to asi všechno bude na té tvý straně právě. OK, počkej, tak já tam teda vrazím. Jo, tady. Pom. Jo, díky. Hodím si je na sebe a myslím si, že asi půjdem tudy, jo. Myslíš? No, protože tam jako nic nebylo. My tam už fakt nic... Hele, tamhle dole to něco svítí, vidíš to dole? Právě. Myslím, že budeme muset jít asi tam, hele. Taky mi to přijde. Jo, ty když se instantně dotkneš té vody, tak dostaneš blindness. To je kravina. Takže já jdu zase ven, protože já nevidím vůbec nic, dobře, tak super. Jo, ty se jí stačí se jí jenom dotknout té vody a už máš blindness, super. Krása. Paráda. Jo, dobře. Nevidím ani prd. Ha, už to je v pohodě. Takže to je nějaký molo a tohle to budou nějaký kejvky, nebo něco Vypadá takové? To tak. Počkáme na Martina. Tak. Vstup tam. A proč mi přišlo, že se mi to tak úplně stmavilo trošku, když jsem do toho vlezl? O kámo, jsem se jak do píči! Tam bylo. ten zvuk byl pěkně hnusnej. Tady v tomto, počkej, tady v tomto místě, tady prostě byla nějaká, podle to monstrum, to bílý, tak tady byla vyčouhnutá hlava a úplně prostě to udělal ten zvuk a boja do prdele. Ty vole, pěkný. No, já myslím, že by Martin tady taky řval, takže Martina necháme teďko jít první, jo? Ne. A fakt, jako takový ten instantní reflex, fakt, že jo, tyjo. To se mi nelíbí, tohleto. Takže možná nějaký ty malinkatý jumpscareříčky tady budou. Něco jsem našel. Nice. Palka. Paráda, tak tu ber, já budu mít furt tohleto, já mám ten štít furt. Tamhle nahoře to prošlo. Nad náma. Zvuk nelíbí. No, to bylo jak nějaký pavouk právě, hej, coin. Dobrý. Co tam máš? Coin. Jo, nic víc. Počkej, co? Nad náma. Viděl jsi to? Ne. Já jsem tam viděl. Já jsem totiž totálně slepej. Ono to právě prošlo nad náma, jakože to lezlo po stropě. Co? Jako to do sebe fakt nelíbí. Nápodobně. Ale zase jako co si musím říct, že to vypadá jako hodně dobře udělaná hororová mapa. Proč je tady ta dlouhá chodba? Běž, Martine. Běž ty, Václave, běž. Fajn. Dobře. No. Jo. Krása, jo. Hej, jo, běž ty, jo, pohodě. Já čekám, že tam něco takového bude. To je fakt jako hnus. Co je tady? Ahoj! Zavírám, dobrý. Ty! Tam prostě jenom čekal na nás, ne? Ne, asi, prostě. Ahoj, kamaráde! Počkej, co je tady? Jo, tady máš. Flint and Steel? Ne, jo, kalhotky, nice. OK, takže asi jdeme do téhletý, do tohle baráku hezkýho, že? Jo, vypadá krásně, červeně. Jenom pro info, lidi radši, ale jako jelikož já tady skoro vůbec nic nevidím, tak já trošičku dám větší brightness na 75, abyste z toho měli nějaký větší požitek. To je pravda, mohla bych taky zvýšit brightness, protože já taky vidím úplný kulový, že? Ale tak dole nějaký, hele, proč tam jsou rozházený hračky a je tam nějaký gnom? Mně se to taky nelíbí. Tak jdeme si za gnomem, ne? Aha. To jsou jako co to je? Já do nich nemůžu flákat, co to je? Kámo, jde do jí flákat? Já nevím, asi ne, počkej, možná zkusíme. Ty to tady. Mně do nich nejde vůbec flákat, jmenuje se to brat Doppelganger, nebo něco takového, co to sakra je? Já taky nevím. Počkej, možná. Ale přemýšlím nad tím, jestli to fakt nemáme nějak obskákat někde, nebo já jako nevím, kámo. Tady to otevřít nemůžem. Nejde to furt otevřít, dokud ti nezabijem. Jak bychom to tady mohli obskákat? Mi řekni. Já právě vůbec nevím. Coin. Ale flákat je nemůžem, jako tak jako co to je? Počkej, já vím, můžu sebrat. Seber ty hračky. Jo. A to je Iron Exka, můžeš je flákat tím? Že by si neblá... Tím můžeš mlátit, kámo. Dol. Je to divný, ale můžeš tím mlátit, já mám ironovou exku. Počkej, nice. Jak máš ironovou exku? A to je ten vláček. To je vláček. Ironová exka je vláček. Funguje to. Nice. Ne, co se děje? Otevřej se tady ty dveře. Já jsem se tak trošku bál, že co najednou vyskočí před očima, víš co, jako. Co bude tady? Počkej, co nahoře? Kámo, tady jsou nějaký čestky. A, hele, lever je tady. Na Block of Iron. Jo, Block of Iron je tady, tak pojď. No, berem. A Martine, běž! Ahoj, ne. Nechci říkat, a já je flákat nemůžu. Co to je? Co? Trošku jako teďko nechápu, jako co tam teďko reálně máme dělat, protože jako já jsem je flákat nemohl. A jakože máš maximálně nějak obejít nebo něco takového, ale... Asi? To je jediný jako co mi teďko jako napadá, jo? Asi fakt, že je máš obejít. A nebo možná horem? Jako nevím. Počkej, já si tu schválně kouknu nahoru, jo? Nahoře není vůbec nic. Jde to nějak obejít? Co ne? Vidím, že by tady to nějak... Jo, vidím button, kámo. Jo, a tady v druhou se to otevřelo. Tak pojď. Jo? Nice. Protože tady teď něco bude. Tady něco bude. Tady zmizeli... něco... No, zmizely mi ty ironový... co to bylo? Ne. Ne. Kámo, neříkej mi, že je za náma. Ne, je to za náma. To si děláš srandu. Jak jsem chcípl? Jo, tak já jsem teďko taky chcípl. Jo, pozor, on se zase spavnuje znova. Takže to musíš, kámo, stihnout. To si děláš srandu, jak to máš stíhat, tohleto. Jak to máš stíhat? Tohle jako... sprintem asi. No já jako běhám i dokonce, jako že i skáču, jako takový to, ten sprint prostě, ten rychlejší, že jo. To je jediný jako co mě jako momentálně napadá, jo. Dělej, kámo, to musíme stihnout. O ne, proběhni to. To je takovýhle parkour, tady si na nás ještě připravili hrůza a děst, jo. Zvlášť teda jako pro mě teda, co si budem. Ale jako já za sebou teda nic nevidím, co si budem. Takže nevím jako kde ono to, jak to bylo daleko. Já taky jako tady teď běhám do kolečka. OK. Byl tam. Super. Zabil... Moc to taky zabilo? Ne. Já furt běžím. Jo, aha. Počkej, já jsem ho možná teďko spavnul znova. WTF. Takže já to mám zase běžet úplně totálně celý od znova, protože předtím mě tam dohnal, jo, to je fakt super, no. Řekni mi, jestli to doběhneš. Jo, to řeknu. Protože jestli to doběhneš, tak já bych se jenom portnul už asi na tebe, protože mě to nebaví běžet už po třetí. Chápu. Jako, je to takový jako trošku jako nechápu, proč to musím běžet po třetí, že? Jo, dobrý, počkej, ono se mi to... Co? Já dostal safe spot. Jo? Já mám safe spot. Dobrý. A kde? Já nevím. Teď nevím, kam jsem se vůbec teďko jako reálně dostal, abych se přiznal. Po nějakých kládách teďko tady jsem skákal. Já teď taky skáču po kládách. I projdu, dobrý. Vůbec, a mně přijde, že furt teďko jdu někam, kde jsem teda ještě nikdy v životě nebyl, jo, tady. Mně přijde, že prostě máš najít nějaký... Hele, něco jsem našel. Jo? Já jsem venku. Ty jsi venku? Nice. Tak, hej. Počkej. Super, já jsem... Počkej, já radši lidi zapnu cheaty, jo? Sorry, chci se prostě Já to musím ještě nějak aktivovat do hajzlu. Unlock, dělej, než mě to chytí, activate cheats. A... Lomeno, tp. Ne, já to napsal blbě. Martin. Ahoj. OK, počkej, a co teď? Ty jsi kudy vyšel? Ty jsi vyšel tady tudy nahoru, jo? Tady tudy Jo, tady tudy zde z dola. Jo, jsem vyšel. Máme jít teďko tady dolů? Počkej, to je safe jinak spot, vyber si ty česty, jsou tady dobré věci. Jo, ok, já jsem teďko viděl, že jsi zapadl dolů. Jo, tady sklad leather pants. Já počkej, tak já ti tady hodím takhle. Oh, nice. A tohle si nechám. A jestli chceš boty, tak ti dám. Jo. To bude perfektní. Tak. Dobro. Počkej, ještě tady jsou čestky. No to se asi vylutoval, já jsem to celý prolutoval. OK, tak jo, kam teďko? Kudy jsi vyšel? Tady musíme. Fú, dobře. Ano, samozřejmě slyším zase zvuky krásný. Proč mi... Počkej, teď mi to jako kdyby mě to spavnulo znova. Nechci se toho dotknout? Je to za tebou. Co to je? Tak jdu zpátky, ahoj! Kámo, co to je? Je to obří? Jo, to je kamarád. No. Já nemůžu odsaď. Pojď tady na stranu. A šel na druhou. Poušny! Tady jsou poušny! Násyp, poťáky. Počkej, tady můžu přejít na druhou stranu taky. Oh, pojď. Ale jako teďko reálně na Fera nevím, kam máme jít. To je takový trošku jako divný. Máme jako někde... Musíme... Jako to tady nějak jako jenom otevřít, aby se nám otevřely dveře. Já tamhle vidím nad náma, že možná... Ne, smrťáku, ne, ty ke mně nechoď. Možná jestli to nemáme jít, dáme někam nahoru. Vidíš to nad námi, jak to tam... No tam právě, já myslím, že máme jít nahoru. No, ale teď mi řekni jak. To jako teda nevím, no. A já už přišel opoušený, ahoj kamaráde. Tvej, jak se to mám dostat? No to máš zabít? To mi neříkej. Počkej, tak já nevím, jak jenom třeba přijdu a jakože čau. Řekni jo, mi hej jak... kámo. Hele. Jak to máš pro boha zabít? Nevím, ale prostě to flákám tou tyčkou. Dobrý, zabil mě, ale já se respavnu a... On je to fakt Reaper, kámo. Počkej, tak já se počkej na tebe. Ne, on už tady není. Aha. No tak teďko, jak to tady teďko přečtu? Dobře. Čekal, že se spavne, ale dobře. Můžeme projít? Já nevím. Nemůžeme. Ne. Haló, co teď? Lidi, tak jsme tak nějak zjistili, že tohodle Reapera máme zabít a hned po tomhletom je evidentně prej už konec hry, takže jdeme se o to pořádně vrhnout, jdeme zabít tohohle Reapera podělanýho. Jdeme na něho. Máme poušny. Tady máš heal. Já jsem netrefil. Počkej, strength 2. Nice. Počkej, hoď to, nebo ty jsi si hodil, dobře. Ne, to je drink. Aha, jasný, chápu. Musíme ho zabít. Máme ho? Yes. Hotovo? Dobrý. Oh. Dobře. A teď jenom ta druhá fáze. Počkej, tak on... Aha, tak on tady... má druhou fázi. Aha, ok, tak jde mu znovu zabít. A má miniony, tady dole. A jasný, to jsou ty jeho malí zombíci, jasný. Tak no, jdem ho zabít po druhý, jako my ho dáme úplně v pohodě, že jo? Asi tak. Co si budem? Nice, yes. To bylo těžký. Easy. Ok, že by třetí fáze. Možná. Už je asi fakt naštvaný. A už je menší, všimni si toho. Jo, je menší. A má tady ty kamarády velký. Oh, to není moc dobrý, ok. Ještě chci jsou pěkně hnusný. Já jdu přímo na něho. Ty je tam nějak zabav. No, já se tady s nima jako maslím, no. Aha, už jsem ho zabil. Nice, stačilo zabít jeho. Takže už bychom ho asi mohli mít. Jo, máme ho. Nice. A je teda docela dost naprv, jak jsme v sobě, že já vidím tvojí helmu a takhle, jo. Tak já si ji sundám. Dobrý. Ne. Ne. Okay. Pěkný. Hey, thanks for getting rid of that evil curse. I was stuck so long in that cave. Oh, nice. And to be honest, I pretended to be alive when we first met, to not alarm you of the possible dangers. You seemed startled enough after that big fall. Dobrý, no. But it seems like you fared well enough against them regardless. You've really done me a service I can't repay. For now, though, I can offer you this. Feel free to relive the adventure as much as you want to. Oh! It is your dream after all. Yoink! Nice! A říkal, že teda jako pokud chceme, tak si to můžeme samozřejmě zahrát ještě jednou na tu horší variantu. Ne díky. Ne díky. Stačilo. Dobrý lidi, já myslím, že takhle to tady dneska stačí. Doufám, že se vám videjko líbilo. Kam to zahodil? Jo, ha, dobrý. Už to tady hází ten trident. Přesně tak. Videjko líbilo, protože jako teda musím říct, to bylo docela jako dobře propracovaný, ale občas ty scary tam byly fakt hnusný, co si jo. Tady... A... No, uvidíme se někdy příště, takže zatím a čus. Ahoj.